Pojďte, pojď. Jedeme, škoda. Další kamera. Duj. Ještě. Jo. Ty, Ondra, dobře, ale. Dobře. Anciko, pojď. Pryč. Dobře. Pojď, Anco. Ondra, pryč, jdeme super. Ari, pojď! Ještě. Matěj! Joj, hezký! Ještě jeden. Za druhé strany, šup. Ještě, Matěj. Ne, tomu bude na chal. Ježišmarja. Ne! To bylo vzrušo. Tam byl takový ten gol, jak šel na bránu, ten gol tam úplně sám. Maťo, pojď! Ještě! Klidu, kluci, klidu! Nebo Ondra na něj. A pojď, pojď, Honzi! Dobře. Dobře. Dobrý, Tobi, pojď! Šimo, naběhni mu! Ještě. Dobře. Hezky. Druhá. Ještě. Dobře. Dobře. Pojď, Maťo! Ještě, pojď! Pryč. Dobře. Ještě! Andrášku, pojď! Dobře, pojď, Jani! Zase vozeď to půjde tamhle. No. Maťo, dobře, Maťo! Ondra, máš! Dobře. Pryč.
Jo. Ještě jo, dobře. Adam. Hezký Máťa! Vítej, drž dobrýko! To jsem jak je pojela, jsem to chytla, jsem to pustila. A pojď, Ondro! Hezký Máťa! Ještě dá gol? Hraj! Hraj! Máme! Dobře! Pořád! Dobře, dobře, dobře! Stop it, yeah.